Tak ahoj, já jsem rád, že jste dorazili na moji přednášku. Já pomalu začnu. Tato přednáška, jak si můžete přečíst, se jmenuje Bitcoinové fundamenty a peněženky. A vlastně cílem bylo udělat nějakou přednášku spíš zaměřenou pro začátečníky, kterým bych ten Bitcoin nějakým způsobem vysvětlil. Ale vlastně vysvětlit Bitcoin během nějakých 50 minut, necelý hodiny, co na to mám, je za mě strašně těžký, protože aby jsme vysvětlili ten Bitcoin fakt jako důkladně, tak si musíme říct, co to jsou peníze, jaká je historie peněz, jak vznikaly peníze, co to jsou centrální banky, komerční banky, inflace a tak dále. A to jsme pořád jenom u peněz. Potom jsme se dostali k Bitcoinu a tak dále. To je podle mě strašně dlouhý téma na jednu hodinu a proto já jsem to vzal tak nějak jako po svým, protože když se vlastně na to podívám, tak většinu začátečníků nebo většinu lidí, kteří se s tím Bitcoinem setkají, tak řeší hlavně cenu. Řeší takzvaný to number go up, to znamená, jde tam o to, kde ten Bitcoin koupit, kde ten Bitcoin prodat, abych na tom vydělal co nejvíc peněz. A teďka vlastně, když přišel bear market a z nějakých těch 69 tisíc jsme se propadli na těch 26 nebo kolik to dneska je, tak plno lidí říká, že ten Bitcoin je mrtvej, že nemá smysl a tak dále. A mně přijde trošku jako škoda, když ty lidi řeší pouze a jenom tu cenu. Takže jak už ta přednáška, jak vlastně říká ten název, tak já bych se dneska chtěl podívat na nějakých 10 fundamentů, který, podle kterých za mě Bitcoin dává smysl, i kdyby ta cena zůstala na té úrovni, jako je dneska. Nemyslím si, že to je reálný, ale kdyby zůstala. To znamená, obsahem budou nějaký ty bitcoinové fundamenty, to znamená, řekneme si, jestli je to pouze jenom o ceně, a představíme si nějakých 10 podle mě zajímavých vlastností Bitcoinu mimo tu cenu. A aby si z toho potom odnesli něco i začátečníci, tak se podíváme na nějaký peněženky. To znamená, podíváme se na to, jaký jsou možnosti uschovávání Bitcoinu, jak to dělat správně, jak neudělat nějakou chybu a tak dále. To znamená, tady to bude součástí dnešní přednášky. Myslím si, že to bude mít kratší než hodinu, takže na konci určitě bude prostor pro nějaký dotazy. To znamená, kdyby vás cokoliv zajímalo, tak se potom na konci zeptejte. To znamená, nějaká první vlastnost, která z mýho pohledu dává smysl, je vlastně otevřenost té sítě. Což není něco, co by si každý uvědomoval, ale Bitcoin je naprosto otevřená finanční síť, která je tady pro každýho. Jo, my jako v západním světě to neřešíme, jako co to pro nás znamená. My si tady prostě jdeme a otevřeme si v bance účet a používáme to a všechno nám funguje. Ale otázka je, funguje to tak jako všude? Podle nějaký nedávné studie na světě je 1,6 miliardy lidí, kteří jsou takzvaně bankless, to znamená nemají nějaký přístup k bankovnímu účtu. A pokud k němu mají přístup a jsou třeba z Nigérie, tak je tam ohromná inflace a vlastně ta jejich měna se úplně nedá používat. A potom si chtějí koupit tamhle něco na eBay a není to pro ně prostě úplně jednoduchý, operují v nějaký jiný měně. Bitcoin je vlastně za mě otevřená síť, do které může každý vstoupit, každý ji může používat. Když to třeba srovnáme s bankou, když budete si chtít třeba založit banku, tak je to ohromná byrokracie. Když vlastně budete si chtít otevřít účet a jste tady jako z Čechách dobrý, ale prostě tamhle nějaký člověk z Nigérie, když si bude chtít otevřít účet v Česku, tak to úplně nebude tak jednoduchý. To znamená, pro tady ty lidi vlastně jim stačí opravdu nějaká mobilní aplikace, stáhnou si to a můžou posílat ty transakce, můžou je přijímat, odesílat, můžou si v tom spořit. A není to jenom o tom, že by si takhle jako mohli spořit, ale vlastně, když budou chtít, což si nemyslím, že by chtěli, většina, ale tak si i všechny ty transakce můžou ověřovat. To znamená, v nějakém tradičním finančním systému je to o tom, že banka vám řekne, ano, vy jste přijali nějaký peníze, vy je máte, ale vy vlastně, když si budete provozovat svůj vlastní uzel, tak vy si opravdu můžete ověřit, jestli ty bitcoiny máte, jestli je někdo už neutratil a tak dále. To znamená, za mě to je úplně otevřená síť, do které se může připojit naprosto každý, nemusí se nikoho ptát, není tady někdo, kdo by vás kontroloval, kde by nějaká totalita vám řekla, vy nesmíte mít bankovní účet a tak dále. Druhou vlastností, která je za mě velmi důležitá, je nějaká pevná monetární politika. Když si vlastně položíme takovou otázku, kolik bitcoinů bude 1.1.2025, tak na to je celkem jednoduchá odpověď. Bude to plus minus nějaký drobný, ale bude to nějakých 19 milionů 800 tisíc. Proč to tak je? Je to z toho důvodu, že vlastně Bitcoin má pevnou monetární politiku a vlastně to uvolňování toho bitcoinu do oběhu je předem daný. A když se vlastně podíváme, nebo tu otázku položím tak, kolik bude dolarů v roce
no 1.1.2025, no tak to jakoby nikdo nevíme. To záleží na spoustě věcech, záleží to třeba na Fedu, jaký nastaví úrokový sazby, jak si lidi budou brát úvěry a tak dále. A vlastně tím, že nevíme, kolik těch dolarů nebo jakýkoliv jiný měhy bude v oběhu, tak to nám způsobuje strašně problémů, protože vlastně ty peníze jsou něco, čím my měříme nějakou hodnotu. Jo? To znamená, něco stojí 100 dolarů, má to nějakou hodnotu, pak se to zdraží, má to 120 dolarů to stojí. Za mě je to stejný, vlastně, když nevíme, kolik je těch dolarů, nevíme, jakou mají kupní sílu, tak je to stejný, jako kdyby jsme měli třeba metr a ten jeden rok měl 90 cm, druhý 95 a tak dále. S tím se strašně těžko jako počítá. Proto vlastně mně přijde na tom Bitcoinu právě super, že jak tady ukazuje tady ten graf, tak vlastně ta modrá linka nám znázorňuje množství oběhu Bitcoinu, který vlastně bude, který vlastně vidíte, jak se limitně blíží těm známým 21 milionům a vlastně ta hnědá, nebo co to je za barvu, linka nám ukazuje, že vlastně každý 4 roky se těch Bitcoinů bude uvolňovat míň. To znamená, my dopředu víme, kolik těch Bitcoinů bude v oběhu a i když teďka ta cena je volatilní, tak vlastně víme, že nepřijde někdo, kdo by takhle lusknutím prstu vyrobil těch Bitcoinů dvojnásobek nebo něco takového. A vlastně ta pevná monetární politika za mě strašně souvisí i s něčemu, čemu říkám absolutní zácnost, protože vlastně za mě ten Bitcoin má jednu strašně krásnou vlastnost, kterou si spousta začátečníků neuvědomuje, a to je automatická úprava obtížnosti. Co tím myslím? Když se podíváme na jakýkoliv jiný asset, tak čím víc lidí se ho bude snažit získat, tak tím víc ho bude v oběhu. Vezmeme si například třeba zlato. Pokud by teďka cena zlata z nějakého důvodu vyrostla na trojnásobek, tak spousta lidí řekne, hele, pojďme těžit zlato, uděláme si nějakou firmu, budeme podporovat ty lidi, kteří to vlastně těžejí a toho zlata se do toho oběhu bude dostávat víc a víc a víc. A právě u toho Bitcoinu nezáleží na tom, jestli ho těží 10 lidí nebo 10 milionů lidí. On se každý 14 dní automaticky upravuje. To znamená, jak jsem říkal, jak je tam nějaká ta pevná monetární politika, která nám říká, kolik těch Bitcoinů bude, tak vlastně nezáleží na tom, jak moc se snažíte, abyste ten Bitcoinový vytvořili, ale vždycky bude vlastně se těžit tou danou rychlostí. Což vlastně vede k tomu, že Bitcoinu máme omezený množství, 21 milionů, necelých 21 milionů. A za mě to je důležitý, třeba když se podíváme do historie, tak když se podíváme nějakého středověku nebo i dál, když probíhaly nějaké války, tak jak to bylo? Byl nějaký panovník a zachtělo se mu nějakého území. A vlastně co mohl udělat? Mohl zvýšit daně, ale to není úplně populární, prostě aby najednou lidi platili vyšší daně, protože on chce nějaký další území. Tak často docházelo k takzvanému zlehčování mincí, což je vlastně proces, kdy ten panovník vybral například všechny ty stříbrné mince nebo většinu těch stříbrných minc z oběhu, rozstavil je a vyrazil nový mince, akorát ty nový mince už neměly třeba 60% zlata, 60% stříbra, ale měly jenom 30% stříbra. Takže on jakoby z ničeho vyrobil dvojnásobný množství peněz, čímž mohl jakoby financovat tu válku, ale samozřejmě vedlo to k čemu? Vedlo to k inflaci, protože vlastně ty peníze už nebyly tak cenný a to je vlastně i to, co vidíme dneska. A není to jenom nějaká válka v historii, ale můžeme se podívat i do dnešního světa. Já jsem tam nazval slovíčkem populismus, co tím vlastně myslím, když budeme mít nějaký stát, podívejme se třeba na, když se podíváme na Ameriku, tak vlastně v Americe stát, vlastně jeho příjmy jsou nižší než výdaje dlouhodobě, čím dál více zadlužuje a co vlastně může udělat. Řekne, no tak my vydáme nějaký státní dluhopisy, ty státní dluhopisy víme, že nám přes kvantitativní uvolňování koupí centrální banka, takže máme jakoby někoho, kdo nám ty dluhopisy kupuje a my pak můžeme jako uplácet důchodce, můžeme uplácet kohokoliv. To znamená, tady to je něco, co by vlastně s Bitcoinem nešlo, protože toho je pevný a daný množství a jakýkoliv vládce, jakýkoliv kdokoliv si ho vlastně nemůže nafukovat, nemůže si ho vytvářet dál, když bude chtít. Což vlastně je jeden z důvodů, proč v dlouhodobém měřítku ta cena Bitcoinu roste. Vlastně, když se podíváte, tak když budete mít váhu a na jednu stranu té váhy dáte Bitcoin, který je nějaký pevný omezený množství, a na druhou stranu té váhy dáte třeba dolary, eura, cokoliv, kterých neustále přibývá, no tak samozřejmě ta cena Bitcoinu v dlouhodobém měřítku by měla růst, pokud tady Bitcoin zůstane. Další za mě opravdu zajímavá vlastnost, která se mně osobně líbí, je nějaká neskorumpovatelnost. To znamená, já jsem tady srovnávám zase fiat peníze. Fiat peníze to jsou vlastně peníze, které používáme dnes a denně, koruny, eura, dolary a tak dále. A srovnávám Bitcoin.
A vlastně tou neskorumpovatelností myslím, že to, že vlastně existují nějaké entity, kterým v každém tom systému musíte důvěřovat, abyste ten systém mohli nějakým způsobem používat. To znamená, u běžných peněz důvěřujete centrálním bankéřům, důvěřujete komerčním bankám, těm centrálním bankéřům důvěřujete třeba z toho důvodu, že nezvýší sazby nebo nesníží sazby, jak se jim zachce ze dne na den prostě na dvojnásobek. Komerčním bankám nebo bankéřům vlastně musíte důvěřovat v tom, že ty úspory, kterých u nich máte uložený, tak s nějakým způsobem se s nima nestane něco, co by se nemělo stát. Věříte určitě i státu a politikům, který vlastně vydávají ty zákony a jako máme třeba, nebo máme, měli jsme měnovou reformu, ke který se dostanu později, tak i stát může prostě udělat něco, co ovlivní ty vaše peníze a potom to jsou i nějaké jakoby instituce nebo korporace, které používáte, například Revolut. To znamená, tady to je pět entit, kterým vy nějakým způsobem musíte věřit, abyste mohli používat dnešní peníze. A sami si položte otázku, je možný, nebo zažili jste někdy, že nějaká z tady těch entit byla nějakým způsobem zkorumpovaná? Neříkám, že všichni, ale jako existuje prostě spousta případů, kdy vlastně někdo z tady té pětice upřednostní svoje vlastní zisky před nějakým dobrem celé společnosti. A když se vlastně podíváme na Bitcoin, tak tam jsou vlastně za mě jakoby tři věci, kterými důvěřujete. Důvěřujete matematice, důvěřujete kryptografii a důvěřujete počítačovému kódu. A vlastně odpověď, co je pro vás jakoby důvěryhodnější, nechám na vás. Ale já osobně věřím tomu, že někdo nepůjde a neuplatí počítačový kód, neuplatí matematiku, aby dělala najednou něco jiného, co mně se osobně nelíbí. A vlastně dalším bodem tady mám síť uživatelů, čímž vlastně říkám, já se k tomu vrátím ještě potom v dalšímu slajdu, ale i Bitcoin se dá změnit. I Bitcoin má nějaké vlastnosti, které nějakým způsobem jdou změnit, ale aby se ten Bitcoin změnil, tak s tím musí souhlasit většina těch uživatelů. Jo, to znamená, kdyby teďka třeba někdo přišel a řekl, hele, já nechci 21 milionů Bitcoinů, já chci 42 milionů, tak to na 99% neprojde, protože ta síť uživatelů bude proti tomu. Vy vlastníte Bitcoin a nechcete, aby se nařadil. Tak, takový zajímavý slide je za mě, který jsem nazval rok 1960, což vlastně, já to zkusím přepnout, já vlastně teďka se pokusím srovnat, jak fungují dnešní peníze s e-mailem. To znamená, dneska e-mail používáte asi každý, máte to v telefonu, jdete tamhle venku, vyfotíte se něco, pošlete to někomu jinému, trvá to 2-3 vteřiny a funguje to prostě skvěle. A moje otázka je, fungují takhle dobře i dnešní peníze? Jako my si možná na první jako dobrou říkáme, jasně, jako funguje to skvěle, přiložím někam iPhone a zaplatím, ale ono ne tak úplně, jo, protože když se na to podíváme, tak například transakční poplatky. Jasně, když platíte tady v rámci České republiky a posíláte, tak ty transakční poplatky jsou nulový, snad už dneska všude, ale pokud budete třeba posílat dolary někam do Ameriky, no tak ty transakční poplatky úplně jako nulový už nejsou. Co se týká rychlosti, zase, když používáme tady Českou republiku, nebo když v rámci Evropy používáme SEPA platby, tak je to rychlý, ale zkuste si zase poslat dolary nebo nějakou jinou měnu třeba do Turecka. Trvá to několik dní, jo, a představte si vlastně, že byste posílali e-mail a někdo by vám řekl, budete za to platit a vlastně ten e-mail dojde vlastně jako za 3 dny. To je úplně jako za mě nepředstavitelný. Směna měn, jo, vlastně budete posílat peníze někam třeba do Turecka, protože tam bude někdo, komu prostě něco chcete zaplatit, tak samozřejmě nějaká banka nebo nějaký prostředník uprostřed si za to vezme nějaký 1% za tu směnu. To znamená, jako představte si, že budete posílat e-mail z Gmailu do Yahoo a oni řekli, no to je ale jiný provider, to vám zaplatíte nějaký peníze, jo. Víkendy a svátky. Zase, když posíláte ty peníze, ne všechny ty instantní platby fungují o víkendech, o svátkách. Prostě na to musíte čekat, jo. Dokážete si představit, že budete posílat e-mail, pošlete ho v sobotu a budete čekat do pondělí, než vám dorazí. Údržba a výpadky, to s tím souvisí. Není to zase už tak jako častý, ale vlastně občas nějaký ty výpadky a údržba je. Komplikovanost, tím vlastně myslím zase v České republice v pohodě, ale kdo z vás si zkusil třeba poslat dolary někam do zahraničí, není to vůbec jednoduchý. Vyplňuje se tam spousta údajů. Teďka co se týká poplatku, nějaký poplatky platí odesílatel, nějaký poplatky platí příjemce, dopředu nevíte, jak to funguje, musíte si to jako zjišťovat a není to jednoduchý. A vlastně spousta lidí mi tady v tom bude jako oponovat tím, že tady máme aplikace jako je Revolut, jako je Cash App nebo Venmo, které jsou teda spíš jako v zahraničí,
a že tam to vlastně funguje jednoduše. Vy si otevřete Revolut a pošlete to někomu. Ale zkusili jste si to poslat třeba z toho Revolutu do Cash App nebo z Revolutu do Venmo, tam to není tak jednoduché, že si to otevřete jako v telefonním seznamu a dáte odeslat. Tam právě řešíte tu komplikovanost tady toho tradičního finančního systému. To znamená, za mě bohužel dnešní platby, co se týká primárně nějakých zahraničních plateb, se zasekly v roce 1960. A tak, jak je jednoduchý dneska odeslat e-mail, že to vlastně z telefonu kliknete a neřešíte, jestli ten příjemce má Gmail, jestli má Yahoo, jestli má Microsoft 365, tak jednoduchý by mělo být posílat peníze z bodu A do bodu B a neměli bychom nic jiného řešit, což vlastně Bitcoin nějakým způsobem řeší. Další slide, změna protokolu. My vlastně, když máme tradiční fiat peníze, tak ty se nějakým způsobem vyvíjejí. Co se mění? Mění se úrokové sazby, to znamená, centrální bankéři zvyšují úrokové sazby, aby vlastně si lidi nebrali tolik úvěrů, aby vznikalo méně peněz, anebo naopak chtějí stimulovat tu ekonomiku, to znamená, sníží úroky a vlastně těch úvěrů se tvoří víc a vzniká víc peněz. Kvantitativní uvolňování, kdy vlastně centrální banky nakupují na svou rozvahu například dluhopisy státní, anebo například nějaká měnová reforma, kdy stát nebo nějaký vládce se rozhodne, že vlastně vydá nový peníze a ty nějakým způsobem změní, budou mít nějakou jinou vlastnost. Tady to všechno vlastně nám mění ty peníze, jak se dneska vyvíjejí, ale kdo o tom rozhoduje? Jo? O tom rozhoduje nějaká úzká skupina centrálních bankéřů, úzká skupina nějakých jako politiků, který vlastně jsou nějak jako volený, ale když se rozhodnou, že udělají A, tak prostě A udělají a nikdo se vás jako neptá, jestli to jako chcete nebo ne. Když se to srovnáme vlastně s Bitcoinem, tak jak jsem říkal, Bitcoin taky lze změnit. Není to nějaký rigidní systém, který by napsal Satoshi Nakamoto úplně geniální vynálezce. Bitcoin se mění, vznikají tam nějaké nové úpravy, nějaké nové updaty a tak dále, ale vlastně upravit Bitcoin není ani tak jako technologicky složitý, nebo je to technologicky složitý, ale mnohem těžší na tom je přesvědčit ty lidi, že to je k dobru. Jo? To znamená, já když půjdu a řeknu, hele, já chci dvojnásobek Bitcoinu, chci 42 milionů Bitcoinu, tak kdo bude prohlasovat? Nikdo, protože by jsem tím naředil ty jeho peníze. Naopak já třeba řeknu, hele, já jsem vymyslel nějaký způsob, jak ty transakce budou levnější a budou rychlejší. A lidi se na to podívají a řeknou, hele, to je super, to dává smysl, my to chceme. To znamená, ten rozdíl tam je v tom, že v tradičním fiat systému o tom rozhoduje nějaká úzká skupina lidí, kdežto v Bitcoinu o tom rozhoduje jakoby celá síť a jak tady mám napsáno, je to spíš psychologie, přesvědčit ty lidi, že to, co jsem vymyslel, je k dobru. Absence prostředníka. Za mě zajímavý use case, představme si, že tady máme banku a máme tamhle nějakou Alici, která tam má nějaký peníze a dejme tomu, že Alice má 10 nějakých korun, dejme tomu, a Bob má 2 koruny a vlastně ta Alice chce poslat Bobovi třeba 2 koruny. Tak co udělá? Vlastně kontaktuje tu banku a ta banka vlastně jenom v té své interní databázi přepíše vlastně ty zůstatky a Bob najednou vlastní o 2 mince víc, Alice o 2 mince míň. To znamená, je tam nějaký prostředník, který to vlastně nějakým způsobem schvaluje. A tady ten prostředník má obrovskou moc, což vlastně u Bitcoinu není. U Bitcoinu tu transakci ověřuje celá síť, tam vlastně ty těžaři, který tu transakci ověřují, nebo vlastně všechny ty uzly, který ověřují, ty další, kdo jste a jestli to můžete udělat nebo ne. Tam je to naprosto decentralizovaný, to znamená, není tam nějaký prostředník, který by vám to mohl jako zabavit a nebo s tím něco udělat, zamítnout tu transakci. Protože vlastně tady to mě jako souvisí, když se podíváme do Ameriky, tak když v 80. letech minulého století vznikal fax, tak vlastně tenkrát americká pošta přišla s tím, že to se jedná o nějaký prémiový způsob, jak posílat nějaký jako dopisy a řekla, hele, všechny faxy se budou posílat k nám, my je zaregistrujeme, dáme na ně razítku a pak je pošleme příjemci. Jak to dopadlo, víme asi dneska. To znamená, já se ptám, je potřeba, když já posílám kamarádovi peníze, aby tam byl nějaký prostředník? No, v tradičním finančním systému to potřeba je, ale v Bitcoinu to například potřeba není. Jo? A jestli co je lepší, nechám potom na každým z vás. Protože k té absenci prostředníka se váže cenzura transakcí, která, jak už říkám, teda souvisí s tím prostředníkem a ani to, jako já to mám nazvaný cenzurou, ale ono to ani jako často nebývá úplně cenzura, ale bývá to nějaký jako pozastavení té transakce. To znamená, vy někomu chcete poslat nějaký peníze a ta banka nebo nějaká ta instituce se vás bude ptát, komu to posíláte, proč to posíláte, za co to je, jo, pauznu vám tu transakci a chtějí něco dodat.
Samozřejmě já chápu, že nějaké jako důvody dávají smysl, ale často se stává, že i u naprosto legitimních transakcí vám vlastně ten prostředník, ta banka, ty peníze zabaví, zastaví a teďka po vás chtějí doložit spoustu byrokratických papírů, komu to posíláte, proč to posíláte. Já jsem myslel, že spousta lidí si to jako neuvědomuje. Já tady uvedu nějaké tři příklady, které jako ty lidi konkrétně znám. Jeden příklad, nebudu ho konkrétně jmenovat, ale nějaký jako větší český influencer na Patreonu prostě měl účet, tvoří tam videa a chtěl si poslat ty peníze, co mu tam vlastně ty lidi, co mu tam posílají donaty, posílají na ten účet k sobě. A měl s tím obrovský problémy vlastně prokázat to, že to jsou legálně nabitý peníze a nechtělo to projít a byly to prostě týdny práce, než ty peníze dostal. Další příklad třeba Satoshi Labs. Asi většina z vás zná, Satoshi Labs je vlastně firma, která stojí za hardwareovou peněženkou Trezor, tak oni vlastně, když vyvíjeli svůj vlastní, bo ještě vyvíjejí svůj vlastní čip, tak jednu dobu potřebovali poslat, myslím, že to byly nějaký 4 miliony eura do zahraničí někomu, kdo jim vlastně ten čip bude vyrábět. A šli do banky a řekli, my budeme posílat transakci, je to větší transakce, je to 4 miliony euro, ale prostě řekněte nám, co všechno máme dodat. My chceme prostě, aby ta transakce v klidu prošla, ten dodavatel ty peníze čeká, prostě musí to všechno projít, chcete nějaký papír vyplnit, všechno, oni jo, dobrý, pak tu transakci poslali a samozřejmě, co se stalo, ta transakce byla pozastavená, což vedlo k ohromným problémům, protože ten dodavatel nedostal ty peníze, teďka měl vyrábět ty čipy. Takže i když udělali maximum pro to, co mohli, tak i tak jim ta vlastně transakce byla pozastavená. A poslední příklad, třeba co mi teďka napadá, nevím, jestli znáte, Prusa Research je vlastně firma, která vyrábí 3D tiskárny, tak ty měli obdobný problém s PayPalem. To znamená, používají PayPal na zase placení nějakým dodavatelům. PayPal je z nějakého důvodu vyhodnotil jako firmu, která je nějaká shady a zabavil, nebo ne zabavil, ale pozastavil jim 40 milionů korun. To znamená, ta představa, že vy máte své vlastní peníze. A není to o tom, že byste tamhle posílali to nějakým teroristům a platili si za dětský porno a tady věci. Tam je to v pohodě. Ale děláte naprosto legitimní transakci, naprosto legitimní biznis. A čas od času se prostě stane, že ta banka nebo ten prostředník se usmyslí, dobrý, nám tady vyskočily kontrolky, my to pozastavíme. A to, že vlastně máte několik týdnů vy problémy, že jste tomu dodavateli neposlali ty peníze, je vlastně váš problém. A musíte se s tím vyřešit, musíte si to vyřešit sami. Nemožnost konfiskace. Za mě tohleto je extrémně důležitá vlastnost, kterou zase si myslím, že spousta lidí si neuvědomuje, ale mně přijde na všech těch vlastnostech jakoby jedna z nejdůležitějších. Podívejme se třeba rok zpátky v Kanadě, tam byl protest řidičů kamionů, kteří se vlastně nechtěli jakoby očkovat proti covidu, nebudu teď řešit, jestli to dávalo smysl nebo nedávalo, to nechci řešit. Ale byly tam obrovský protesty a vlastně kdo byl na těch protestech, ba co víc, kdo vlastně jenom podporoval ty lidi, co jsou na tom protestu, tak vlastně tam vláda Justina Trudeau, což je tam ministr, pokud se nepletu, tak vlastně využila nouzový zákon a těm lidem, kteří byli na tom protestu a zároveň těm lidem, kteří podpořili ten protest, tak konfiskovala nebo zamrazila ten jejich účet. Jenom za to, představte si, že to je nějaká demonstrace, protivládní demonstrace, ať tu bude jakákoliv vláda, nechcete řešit politiku, a vy pojete na to demonstraci, nebo tam podpoříte nějakého kamaráda, který tam šel, a oni se rozhodnou, tak nouzový stav a prostě vám všechny peníze, co máte na účtu, zmrazíme, protože vy jste podpořil někoho na demonstraci. Což je jako, bavíme se o Kanadě, jo. Podobné případy se dějou v Číně, kde vlastně taky byli protestující, protože vlastně jim zmizely peníze z banky, nebo respektive tam byly nějaký problémy, demonstrovali tam a zase ty lidi, kteří v té Číně demonstrovali, tak jim taky byly zabavený ty peníze nebo zmrazený. Tam bych to pochopil, ale ono se to vlastně děje i v relativně vyspělém světě. A nemusíme chodit jakoby daleko, můžeme se podívat třeba k nám, jasně je už to nějakých plus minus 70 let zpátky, ale v Československu proběhla v roce 1953 měnová reforma, kdy vlastně tehdejší prezident Antonín Zápotocký 29. května 1953, vlastně ještě den předtím, než ta měnová reforma proběhla, tak v rozhlasu jako říkal, protože oni se začali šířit fámy, že něco takového bude, říkal, ujišťuji vás, to není pravda, to šíří jenom třídní nepřátelé a tak dále. A druhý den vlastně k té měnové reformě došlo a tam vlastně to bylo o tom, že se vydala nějaká nová měna, kde vám ty peníze směnily 1:5. To znamená, za 5 starých peněz jste dostali jeden novej, což ještě dejme tomu, ale záleželo na té částce, co jste měli. To znamená, pokud jste měli
pokud jste měli nějaký vyšší obnos, tak vám to neměnili 5:1, ale 30:1. To znamená, čím víc peněz jste měli, tím o to víc peněz jste jakoby přišli, byla to nějaká jako dan na nějaký bohatý. A vlastně o to nemusí být o tom, že by vám nějaký vládce, stát, kdokoliv ty peníze chtěl sebrat. Ono se úplně běžně může stát, že máte ty peníze v bance, a což už dneska jako většina si lidí ví, ty peníze tam jsou pojištění do nějakého obnosu. V Evropské unii je to 100 000 euro, v Americe je to 250 000 dolarů, ale zůstaneme u těch 100 000 euro. A vlastně tam se jedná o to, že když ta banka krachne, jako to není tak dávno, jako to byla třeba Sberbank, tak pokud vy jste v té Sberbank měli víc než 100 000 euro, což běžný člověk záleží jak kdo, ale byly tam třeba nějaký různý města, celé město mělo účet u Sberbank, tak vlastně vy dostat máte pojištění do těch 100 000 euro a cokoliv máte navíc, tak o to přijdete. To znamená, není to jenom o tom, že vám někdo chtěl sebrat, ale máte peníze v nějaký bance, jako třeba v Americe teďka krachovaly ty regionální banky a vlastně ta banka krachne, tak vám najednou vlastně přijdete o ty peníze. A já jsem se takhle jako zpětně už se dostávám k tomu Bitcoinu, protože jak si ukážeme za chvilku, vy když držíte správně ten Bitcoin a máte sami ty privátní klíče, máte tu peněženku, všechno si potom vysvětlíme, tak tam není žádný riziko třetí strany. Tam není nikdo, kdo by přišel, mohl vám ty Bitcoiny sebrat. Tam není někdo, že byste přišli, protože něco zkrachovalo, když samozřejmě ty peníze nebudete mít na burze. Jo, to znamená, ta nemožnost konfiskace znamená, pokud ten Bitcoin držíte správně, tak neexistuje nikdo, kdo by vám ho sebral, pokud vy neuděláte nějakou chybu. A za mě to je jako strašně důležitá vlastnost, protože my měníme svůj čas, práci za nějaký peníze a pak vlastně někdo může přijít a lusknutím prstu nám ty peníze sebrat. To znamená, já bych aspoň část svých peněz chtěl mít v něčem, kde mám jistotu, že mi to nikdo další nemůže sebrat. A poslední z těch 10 je vlastností, ne, jakoby, mimo tu cenu, je nějaká neprokazatelnost vlastnictví. Což je zase něco, co si spousta lidí neuvědomuje a člověk už v tom Bitcoinu musí být podle mě trošku jako díl, více o to zajímat, protože máme spoustu možností, jak držet nějaký majetek, jak držet nějaký peníze, ale často jsou spojený s naší identitou. To znamená, máme peníze v bankovním účtu, tak vlastně je někde nějaký záznam, Michal Novák vlastní tolik a tolik peněz, tedy na těch třech účtech. Vlastníte například nějaký akcie, tak máte to u broukra nebo u té burzy, je napsáno, že Michal Novák vlastní tady ty akcie v takovémhle počtu. Máte třeba nějaké nemovitosti, říkáte si, nemovitosti jsou konzervativní, to mi vlastně nikdo nemůže sebrat. Jo? Když se podíváte třeba na Ukrajinu, tak on nám to jako nikdo nesebere, ale když to tam někdo jako vybombarduje, tak o to přijdete, ale co je horší, že vlastně vlastnění nemovitosti je nějaký zápis v katastru nemovitostí. Jo? A když se tady podíváme třeba do historie, když tady byla komunistická strana před x desítkama let, tak prostě se rozhodnou, hele, my to jako zabavíme, v tom katastru přepíšu vaše jméno na stát nebo na někoho jiného a vy o to přijdete. Jo, to znamená, je většina věcí, co vy vlastníte, například mimo nějaký zlatý cihličky, nějak spojena s vaší identitou a ať už vlivem nějakého panovníka nebo ať už vlivem nějakých mezinárodních sankcí o to můžete přijít, jo. Například někdo, kdo mohl investovat třeba do Gazpromu, do ruské jakoby společnosti, tak tím, že vlastně Amerika, tady jsou jakoby sankce, tak o to vlastně mohl jakoby přijít a tak dále. A další věcí je třeba, to je mám poznamenaný útěk ze země. Neděje se to strašně často, ale občas se může stát, že vy z nějakého důvodu v nějaký kritické situaci budete chtít utíct z té země. Proč? Například třeba teďka Ukrajina. Jo, začne se tam válčit, jste mladá žena, slečna, vezmete své děti, chcete utíct z té země. Jo, jaký máte možnosti? Nemůže si být jenom Ukrajina, může být třeba Bělorusko. Budete tam kritizovat Lukašenka, protože se vám nelíbí, co dělá, a najednou proti vám bude stát, budu vás chtít zavřít do vězení, tak co uděláte? Budete chtít utíct. A teďka většinou na to nemáte jako týden na přípravě. Vy se musíte zbalit a musíte zdrhnout. Cokoliv je spojený s vaší identitou, tak to v nějakém případě ten stát nebo někdo, kdo jde proti vám, může zabavit, může sebrat. Bankovní účet, no to vám sebere. Akcie jsou u nějakého broukra, záleží u jaký té zemi, jestli tam jsou nějaké sankce, OK. Nemovitosti vám přepíšou. Vy si vlastně můžete utíkat z hotovostí nebo třeba ze zlatem, což je jako fajn, ale tak si představte, že budete utíkat přes ty hranice a budete mít velký kufr plný zlata a plný bankovek. Jo, tak třeba nevím, jak je to dneska, ale dřív se vypráví, že vlastně na té Ukrajině ty lidi, kteří byli na těch hranicích, se jako častěji rádi nechali jako uplácet a teďka vy tam půjdete prostě a budete mít kufr plný zlata. Já bych si to úplně nelajznul, protože budete mít na sobě obrovský terč. Proč o tom mluvím? Mluvím o tom samozřejmě z důvodu Bitcoinu, protože vlastně, jak si ukážeme za chvilku, Bitcoin můžu vlastnit pomocí 12 slov.
Já, když si zapamatuju nebo někam napíšu 12 anglických slov, tak je to všechno, co mi stačí k tomu, abych vlastnil Bitcoin. To znamená, když si vezmeme ten příklad, že já utíkám někam ze země, tak já tam můžu být ve vošoupaných teplákách v rozervaném tričku, budu tam se svým dítětem, budu mít nějakou dětskou knížku, kde budu mít zakroužkovaný nebo napsaných 12 slov někde chytře a vlastně nikdo neví, že já si na druhou stranu země nebo na druhou stranu země koule převážím třeba 20 milionů dolarů. Nikdo to nemá jak zjistit. Když ten Bitcoin budu nakupovat anonymně a udělám nějakou chybu, tak vlastně já tam jsem jak největší vandrák a nikdo neví, že vlastním tady ty peníze. Uteču někam, například do Paraguaye, teďka si vymyslím, koupím si tam hardwareovou peněženku nebo si jenom stáhnu mobilní aplikaci, 12 slov tam zadám a ty peníze mám sebou. Za mě tady to je jakoby strašně dobrý use case. Neříkám v tom mít samozřejmě všechny peníze a tak dále, je to určitě jako rizikový, ale mít nějakou část peněz složenou v Bitcoinu, kdyby se něco takového stalo, za mě dává smysl. To znamená, tady tím jsem prošel tu první část, ta druhá už bude mnohem rychlejší, takže zbyde asi i spousta času na nějaké dotazy. Bylo nějakých 10 vlastností, kvůli kterým za mě ten Bitcoin dává smysl, jenom když se nepodívám na tu cenu. Jo? Protože když se podíváte dneska do médií, tak na Nově a na Primě prostě říkají Bitcoin selhal, Bitcoin prostě spadnul teďka z těch 69 tisíc o 70%, to už je mrtvý. Ano, máme tady nějaký bear market, Bitcoin teďka jakoby dolarově stojí míň, já věřím tomu, že za rok, dva to bude zase někde jinde, uvidíme, nic neslibuju, ale Bitcoin podle mě není jenom o ceně. Ta cena je strašně důležitá, jak říká Kitsum z Bitcoinového kanálu, ta cena je nejlepší marketing Bitcoinu, většina lidí vlastně na ten Bitcoin kouká skrz tu cenu, zajímá je to vidět, jak jim ty úspory lítají nahoru, dolů, nebo úspory, nějaký ty peníze si do toho dali, je to samozřejmě fajn a všechny nás to nějakým způsobem zajímá, všechny nás nějak jako, nebo ne všechny, ale většinu to baví nějak sledovat, ale já jsem tady tou přednáškou chtěl vlastně říct, že za mě ten Bitcoin má spoustu, nebo minimálně tady nějakých 10 vlastností, který dávají smysl, i kdyby ta cena nešla na desetinásobek nebo něco takového. Druhá část, která tak malinko souvisí s těma posledníma bodama, jsou bitcoinové peněženky. To znamená, třeba jsem teďka nějakého začátečníka malinko nahlodal, že si o tom Bitcoinu jako něco zjistí a že by si třeba malinkou část jako koupil. Jo? To znamená, řekne, hele, tak nepůjdu jednou na pivo a za 500 si tady koupím nějaký bitcoiny. A vlastně, aby platily ty vlastnosti, které jsem Bitcoinu proklamoval, to znamená, že vám ho nikdo nemůže zabavit, že vám ho nikdo nemůže konfiskovat, že o něj nepřijdete, tak ho musíte správně uschovávat. A k tomu slouží bitcoinové peněženky. Já se vlastně podívám na to, co to je vlastnictví Bitcoinu, protože spousta lidí si mylně myslí, že ten Bitcoin nějak máte u sebe, jo? Že tady budu mít prostě mobilní aplikaci, kde mám nějaký Bitcoiny, takže jsou nějak jako fyzicky na tom zařízení. Jo? To není pravda. A tady to, když pochopíte, tak budete mít život s Bitcoinem mnohem jednodušší. Protože když se podíváme, jak to vypadá, tady, pokud je tady někdo jako zkušenější, tak bude vidět, že to není úplně správný, protože tam nejsou adresy, jsou tam takzvané UTXO, ale je to přednáška pro začátečníky, takže já jsem si to malinko, jakoby, malinko jsem si to zjednodušil. To znamená, tady ta nějaká tabulka je zjednodušený příklad nějakého blockchainu. To znamená, je to nějaká decentralizovaná účetní kniha, která je rozkopírovaná po celém světě. To znamená, dneska máme odhadem nějakých 40 až 50 tisíc těch uzlů, který vlastně tady tu tabulku samozřejmě reálně mnohem větší mají uloženou. A tady vidíte nějakou adresu, což je nějaký řetězec, který si určitě nezapamatujete, ale nemusíte si ho pamatovat. A vidíte, že na té adrese ABC je 12 bitcoinů, na té DEF je 7 bitcoinů a tak dále. No a kdo je vlastníkem? Na každý té adrese je nějaký klíč. A vlastně kdo má, nebo je tam zámek a ten, kdo má ten klíč k těm bitcoinům, tak ten je jenom vlastníkem. To znamená, všichni vědí, že na té adrese ABC je 12 bitcoinů a vlastníkem je ten, kdo dodá ten klíč. To znamená, já když budu mít například zelený klíč, tak já budu vlastně těch 12 bitcoinů z té první adresy ABC a 3 bitcoiny z té adresy XYZ. To znamená, nejdůležitější vlastnost, kterou si dneska odneste z tady té přednášky, vlastnit bitcoiny rovná se vlastnit privátní klíče. Jo? To znamená, ještě jednou, ty bitcoiny nemáte na tom zařízení, ať je to softwarová peněženka, hardwarová peněženka, cokoliv. Vy vlastníte pouze jenom ty klíče. Ta síť ví, kdo kolik má a kdo dodá klíč, tak ten je vlastní. To znamená, s tím se samozřejmě váže, vy když o ty klíče přijdete nějakým způsobem, tak vlastně ten někdo, kdo má ty klíče, tak se k těm bitcoinům dostane. To znamená, teď už trošku prakticky, jaký jsou nějaký typy peněženek, jaká je nějaká možnost uschování toho bitcoinu, aby se to dělali správně.
To znamená, základ je nějaké uschování u třetí strany. To znamená, nakoupíte si ten Bitcoin na nějaký burze, nakoupíte si to na nějaký směnárně, nakoupíte si to na Revolutu, kdekoliv a můžete si to nechat u nich. Tady to je za mě OK, maximálně do nějakých malinkých částek. Proč? Protože ty klíče nevlastníte vy, ale ty klíče vlastní ta burza, nebo ta směnárna, nebo ten Revolut. To znamená, tam ty vlastnosti, že vám to nikdo nemůže sebrat a že o tom nikdo neví, že to máte, neplatěj. Protože vy nevlastníte ty klíče. Vy máte smlouvu s tou burzou, s tou směnárnou, s tím Revolutem, dej mi ty bitcoiny, když budu chtít. Ale když něco z toho zkrachuje, jako jsme také viděli, když zkrachovalo třeba FTX, druhá až třetí největší burza na světě, tak ty lidi přišli o ty bitcoiny. Proč oni přišli? Jo? Často se to jako proklamuje, jako, že bitcoin selhal, prostě lidi přišli o spoustu bitcoinů. Oni přišli z toho důvodu, že je měli u nějaký třetí strany. Nevlastnili sami ty privátní klíče. To znamená, u těch třetích stran to držte do nějakého malého obnosu. Těžko říct, co znamená malý obnos, ale třejme tomu plácnu do 5 000 korun je to asi v pohodě, protože nějaká peněženka stojí třeba od 2 000 korun dál, tak asi nemá smysl si kupovat peněženku za 2 000, když na ní budu mít uschovaných 100 korun, ale pokud tam budete mít třeba více jak nějakých těch 5, třeba 10 tisíc, tak za mě už dává smysl mít nějakou svoji vlastní peněženku a nemít to u té třetí strany. Jaký jsou možnosti peněženek? Buď můžete mít softwarovou peněženku, což je program na počítač nebo na mobil, což je lepší než u té třetí strany, protože vlastně ty bitcoiny nebo ty privátní klíče máte na tom svém telefonu nebo na tom svém počítači, ale pořád si můžete stáhnout nějaký malware, nějaký vir, který vám ty privátní klíče sebere a pak se vlastně o všechno přišli. Z toho důvodu jsem to teďka vypnul. Tak, jsem se překlik. Z toho důvodu za mě, pokud to s bitcoinem myslíte vážně a máte tam víc třeba než nějakých 10 tisíc, tak už za mě dává smysl zainvestovat do hardwarové peněženky. Hardwarová peněženka, jak je tady vidět, je zařízení typu flešky, není to tak složitý a je to nejbezpečnější způsob, jak držet bitcoiny. Proč je to nejbezpečnější způsob? Protože to je separátní zařízení, na kterým jsou ty klíče uložený a ty klíče se nikdy nedostanou do vašeho počítače. To znamená, pokud budete mít zavirovaný počítač, stáhnete si tam nějaký malware, cokoliv, tak vlastně žádným způsobem vás to neovlivní, protože ty privátní klíče jsou uložený na tom speciálním hardwarovém zařízení. Tohle je nejbezpečnější způsob, jak držet bitcoiny a ty lidi, co vlastně drží bitcoiny na těch hardwarových peněženkách, tak všechny ty krachy, co se teďka slyšeli, Terra Luna, FTX a tak dále, co všechno teďka popadalo, těch se to vůbec nedotklo, protože drželi ten bitcoin tak, jak mají. Já to často slýchám jako nevýhodu, tak já jsem to někde četl v nějakém článku nebo nějaký diskuzi, kde vlastně někdo říkal, no jo, ale ty bitcoiny, já musím mít nějakou hardwareovou peněženku, musím si to stahovat k sobě. To když já mám akcie, tak to je lepší, to si nechám u broukra. Jasně, ale u těch akcí nebo u něčeho jiného je riziko té třetí strany. Kdežto, když to vlastníte v té své privátní hardwareové peněžence, tak o to vlastně nepřijdete. A posledním bodem tady k těm peněženkám je takzvaná lightningová peněženka. Nechci jít moc jako do hloubky, ale vlastně pokud budete si tady chtít koupit pivo, pokud si budete chtít koupit párek prolíku nebo buchví, co tady prodávají, tak vlastně nosit tady sebou hardwareovou peněženku, na který můžete mít nějaký větší obnos, není úplně jako bezpečný, asi to není úplně nechcete, tak existují takzvané lightningové peněženky, což je nějaká aplikace na telefon, s kterou můžete extrémně rychle a levně platit. To znamená, vy můžete mít na té hardwareové peněžence plácnu 500 tisíc a pak řeknete, hele, tak 1000, 2000 si dám tady do té lightningové peněženky, což opakuje aplikace na mobilní telefon, ukážeme si potom nějaký tipy a tím pak můžu platit. To znamená, představte si to, že hardwareová peněženka je nějaký váš spořící účet a lightningová peněženka je peněženka, kterou máte v kapse. Nosíte kolik? 500 korun, liter 2, víc asi ne. Tak něco podobného můžete držet na té lightningové peněžence. Posledním slidem jsou nějaký tipy a triky, to znamená, nikdy nenechávejte bitcoiny u třetí strany. Možná to je jako jednoduchý, ale zbavujete se tím tý největší nebo jedný z největších výhod bitcoinů a to je to self-custody, že si můžu sám ty bitcoiny držet a není tam žádný riziko té třetí strany. Recovery seed je, jak už jsem mluvil, těch 12 až 24 slov, který vlastně si nějakým způsobem opíšete bezpečně, to znamená, není dobrý těch 12 slov nějakým způsobem fotit, psát je do počítače, protože nějaký malware, kdokoliv vám je může jakoby sebrat, to znamená, napište si je na papírek, pokud už tam máte hodně, je tady spousta stánků, který prodávají takový ocelový destičky, který vydrží prostě oheň, záplavu, cokoliv, když to přejede tank, tak to vlastně zůstane, to znamená, zapište si správně ten recovery seed, a uschovejte si ho tak, aby o něm nikdo nevěděl, kde je a tak dále.
Malinko pokročilejší věc, ale nechal jsem ji tady, je passphrase, to znamená, mimo těch 12 slov vy můžete mít nějaký heslo navíc. Jo? To znamená, představte si to jako 13. slovo, zjednodušeně řešeno. K čemu to slouží? Za mě to je celkem zajímavá věc, protože vlastně, když máte hesla, tak jste zvyklí, zadám někam nějaký heslo a buď je správný nebo špatný. Jo, to je klasika. U toho passphrase žádná passphrase není špatná ani správná. Všechny jsou validní. Ale každá passphrase vám ukáže nějaký jiný počet bitcoinu. To znamená, kdybych byl extrémně paranoidní, tak já můžu mít hardwareovou peněženku, budu tam mít těch 12 slov a dám si passphrase Michal a tam budu mít 0,01 bitcoinu. A pak budu mít passphrase Michal Novák a tam budu mít už třeba 1 bitcoin a pak budu mít passphrase Michal Novák a ještě moje nějaký tajný číslo a tam budu mít 20 bitcoinů. K čemu to je? Já, když se někde líkne, že člověk vlastní bitcoiny, nevím, přednáším tady prostě na BTC Prague, tak někdo by si mohl myslet, že nějaký bitcoin nemám, i když žádný samozřejmě nemám. Ale kdyby se něco takového stalo, budu utíkat přes ty hranice a někdo řekne, hele, my tě známe, ty tamhle přednášíš, tak hele, dej nám to, jo, a řeknu, já nic nemám. Budou mi tam mlátit tou železnou tyčí, tak já řeknu, hele, tak už jste mě zmlátili dost, tady prostě moje passphrase je Michal. Ale to, že mám další 2 nebo 3 nebo 4, kde mám mnohem víc, to už nemusí vidět. Když mi budou mlátit moje míst, taky možná mám ještě tu druhou, jo. Ale už to potom jako záleží na tom, to už je pak spíš jako psychologie, než ta technologie. Jo? Spíš jsem ti chtěl jenom dodat, že i tady to si můžete s Bitcoinem udělat, že vlastně můžete vydat jenom část a nikdo ještě neví, že vy vlastně si máte tu knížku dětskou, který máte těch 12 slov, ale že máte v hlavě ještě nějaký další heslo, pod kterým toho máte mnohem víc. Poslední úplně věc, než přejdu k dotazům, jsou nějaký doporučený peněženky, abyste si něco z toho odnesli. To znamená, za mě, neříkám, že jsou nejlepší peněženky, ale já si mám dobré zkušenosti. Pokud chcete kvalitní hardwareovou peněženku, kupte si Trezor. Kluci ze Satoshi Labs jsou tady vedle, můžete za nima přijít, můžete se s nima pokecat. Za mě to je jedna z nejlepších hardwareových peněženek. Ten Model One stojí necelý 2000 korun. Když tomu budete mít nějaký větší obnost, je to nejbezpečnější za mě způsob, jak držet ty bitcoiny. Co se týká nějaký lightningový peněženky, to znamená, chcete si tady koupit pivo, chcete si vlastně ten bitcoin nejenom spořit jako uchovatel hodnoty, ale chcete vlastně ho používat jako prostředek směny, tak existuje nová peněženka Bitlify, která je jako mobilní aplikace dostupná v Androidu i v iOS. Tam si nahrajete nějaký bitcoiny a můžete s tím platit tady si za pivko, za cokoliv. Ta Bitlify je, ty transakce tam jsou vypořádané během 2-3 vteřin, poplatek v řádu halířů a navíc tam můžete posílat svým známým na telefonní číslo, to znamená, vy si koupíte nějaký bitcoin, řeknete, hele, byl jsem na BTC Prague, Michal tam měl skvělou přednášku, já ti chci poslat nějaký bitcoin, tak jenom v kontaktech si najdete tady Pepa, pošlete mu prostě bitcoiny za 100 korun. Takže tady ty dvě peněženky bych doporučil, je jich samozřejmě spousta víc, podívejte se na ostatní, ale za mě tady ty dvě pro nějaký začátečníky určitě dávají smysl. A já jsem skončil dřív, já mám ještě nějaké 4 hodiny, takže teďka, jestli máte kdokoliv jakýkoliv dotazy k tomu, co tady bylo, nebo úplně k čemukoliv ohledně Bitcoinu, tak se můžete ptát, tam neby měl být mikrofon, tak já vám když tak podám, aby to slyšeli i ostatní. Jo, díky. Jestli byste mi nedal tip na někoho, kdo dělá, poskytuje službu pro takového neználka, jako jsem já, aby mě tím provedl, tím startem. Nevím. Jo, já mám to tady to. Vlastně, jakoby za mě je několik způsobů, jak se o tom Bitcoinu naučit, nebo jak si jako zjistit ty informace. Službu. Všim ti. On mi tímhle vším za hodinu mě provede tak, aby mě prostě okradl a já jsem s tím nestrávil půl roku studováním. Nebo já s tím strávím půl roku studování, ale chci začít dnes. Jo. Myslím si, že pro nějaký základ, tady po té přednášce, když si tady někoho ulovíte, tak nějaký základ dostanete. Teďka mi úplně někdo konkrétní, kdo by dělal takovýhle jako služby, mi nenapadá, ale například můžu udělat trošku reklamu Gordy, který má web btcplatby.cz, kde vlastně ten jeho web je zaměřený na to, že pomáhá podnikům, když mám nějaký podnik a chci přijímat Bitcoin, tak jim s tím radí, je to nějaká služba a má dostatek znalostí, myslím, že by mohl poradit i vám. To znamená btcplatby.cz, je to můj kamarád, je schopný, je znalej, dal bych za něj ruku do ohně, skoro asi jo.
To znamená, za mě buď nějaký veřejný zdroje, můžu doporučit třeba web pročbitcoin.cz, to je nějaký hodinový úvod do Bitcoinu. A kdybych měl někoho říct, trošku jste mě s tím zaskočil, ale zkuste btcplatby.cz, nebo si mě tady odchyťte, až skončím, ještě mi třeba někdo napadne. Není to tak častý dotaz. A platby pre podnikateľov a ako to akceptovať vlastne ako podnikateľ, tak to má celý kurz Juraj Bednár, ten kurz je výborný a taktiež Dušky Matuška dáva, aj viacerí aj z nás tak robia ako konzultácie, ktoré naučia tých ľudí používať všetky tieto veci nejakým spôsobom za pár hodín. Já bych se chtěl zeptat, vy jste říkal, že sít 12 slov není lepší už používat spíš 24 slov, s ohledem na budoucnost, kdy budou kvantový počítače a tak dále, nebo prostě bude lepší výpočetní technika, si by nebylo lepší už jako používat spíš 24 slov. Jasně, chápu. Oni, co se týká toho trezoru, což je za mě ta doporučená peněženka, tak oni jsou dva modely, kde vlastně ten model, ten levnější trezor van používá 24 slov a ten dražší používá 12 slov. A vlastně oni začali s těma 24 slovama a pak přišli na těch 12 a jejich tvrzení je, a to jsou mnohem chytřejší lidi než já, tam jsou kryptografové, kteří tvrdí, že těch 12 slov je dostatečných. Já asi nejsem dostatečně fundovaný v té kryptografii tak, abych vám to potvrdil nebo vyvrátil, ale je tady stránek Satoshi Labs, kde jsou mega chytrý lidi, kteří se o tu kryptografii zajímají. Takže já těch 12 slov říkám, že to je tak jako jednodušší než 24. Jo? Já jako marketingově řeknu, hele, 12 slov si zapamatuje každý, jo? 24 už možná zní jako složitějc, ale ty peněženky vlastně umožňují i těch 24, a kdybyste v tom chtěli víc detailů, tak Satoshi Labs mají stánek veprostřed. A ak by byly kvantové počítače, tak aj ta asymetrická kryptografia padne a taktiž je celé bankovnictvo. Já bych se chtěl zeptat na bezpečnost těch softwarových peněženek. Když mám teda softwarovou peněženku, a teďko jediný nebezpečí teda spočívá v tom, že je ten malware, jo. Protože jaký je vlastně rozdíl v té bezpečnosti mezi tou hardwareovou a softwarovou? Já tam prostě nic jiného nevidím. A pak jsem se chtěl zeptat ještě, když zkrachuje třeba nějaká firma, která provozuje tu softwarovou peněženku nebo i hardwareovou peněženku, nepřijdu o ty peníze, anebo můžu si je otevřít na jiným typu hardwareové peněženky nebo na jiným typu softwarové peněženky, protože když mám třeba Exodus, můžu to otevřít někde jinde, nebo můžu otevřít svoje peníze, teda ze softwarové peněženky na hardwareové peněžence? Super dotaz, já na to odpovím, snad jsem nezapomněl všechny ty otázky. To znamená, ten rozdíl té softwarové a hardwarové peněženky, ještě jeden takový malej, než skočím k tomu hlavnímu, je vlastně o tom, abyste se podívali, jestli ta peněženka je třeba open source, to znamená, jestli je ten zdrojový kód veřejný, protože jsou nějaký, který jsou open source a který ne, to znamená, vy když si stáhnete nějaký program, pochybný program, není to zrovna Exodus, ale byste si stáhli tamhle na nějaký čínský stránce jako hardware, softwarovou peněženku, tak tam může být problém. To znamená, i když budu v tom softwarovém světě, tak jako se koukat po těch kvalitních. A tady ty vaší odpovědi, ten problém za mě, já tam vidím v tom malwareu. To znamená, když máte dnešní malware, tak on je schopný, pokud má dostatečný práva, přečíst celou vaší paměť. To znamená, ty privátní klíče jsou uložený někde na disku, případně jsou uložený v té paměti, musí tam prostě být, aby ta softwarová peněženka s tím počítala. A když tam budete mít nějaký malware, který je schopný to přečíst, tak o to přijdete. K tomu druhému dotazu, super dotaz, spousta lidí se bojí toho, že si tady koupí Trezor a Trezor zkrachuje, koupí si Ledger zkrachuje a tak dále. Tady ten standard těch 12 až 24 slov je unifikovaný a snad všechny dnešní peněženky ho jakoby s ním spolupracují. To znamená, já si můžu mít tady softwarovou peněženku, tam si vytvořím těch 12 slov, teď jak používám, řeknu, už tam mám hodně, koupím si Trezor, tam je přepíšu, ty bitcoiny se mi tam objevějí. Používám Trezor za 50, no, za 10 let zkrachuje, než bych jim to přál, koupím si Ledger, koupím si jinou peněženku, všechny až na nějaký, řekl bych, že 95% plus jsou na stejném standardu, je to otevřený standard, není to nic jako closed source, je to otevřený právě, aby ty výrobci těch peněženek s tím mohli spolupracovat a aby se nestalo tady to, že mi zkrachuje jeden výrobce, takže je to nechci říct všechno, ale 90%+ peněženek je interoperabilních, můžu to měnit z jedný na druhý. Já jsem se chtěl zeptat, když mám teda v tom Trezoru jakoby ty kryptoměny a ztratím ten Trezor a koupím si ten Ledger, tak jestli mi zůstává stejná adresa jako u toho Trezoru. Ano, ono to funguje, ono to zatím jako spousta lidí tam jako vidí zatím nějakou jako magii, a ono to na první pohled jako je magie, ale jak jsem tady říkal, vlastnit bitcoiny znamená vlastnit ty privátní klíče. Já jsem tady na tom slajdu měl ten zelený klíček a já bych můžu mít 2, 3, 50, jo. A vlastně jak to funguje, tak já z těch 12 slov
se mi vytvoří ty klíče. Jo? To znamená, můžu to použít kdekoliv. To znamená, já zadám těch 12 slov a nějaká chytrá kryptografie mi vytvoří těch ty klíče. To znamená, teďka jsem úplně zapomněl, na co jste se ptal. Jo, zůstává stejná, protože se vám vlastně z těch 12 slov se vám vygenerují úplně stejný privátní klíče. Tam je nějaká kryptografie, která je interoperabilní, funguje všude a vlastně se vám vygenerují stejný privátní klíče a z těch privátních klíčů se vám vygenerují stejné adresy. Znamená, jaká máte třeba 3 adresy, ztratíte trezor, máte pořád ten recovery seed, dáte to někam jinam a máte stejné adresy, stejný klíče, stejný zůstatek. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, na jakém principu funguje ta lightningová peněženka. To znamená hlavně ve vztahu k tomu, že standardní bitcoinová transakce vyžaduje zápis do bloku a trvá nějakou chvíli. A vy sám jste říkal, že v té lightningové peněžence je to otázka vteřin. Takže jak to funguje, jak je to možné? Jo, super dotaz. Já si možná udělám malinko reklamu. Támhle na stánku Brains je moje kniha Lightning Network platby budoucnosti, kterou si tam můžete koupit. A když mi tady někdy odchytíte, tak vám tady podepíšu, tam to všechno vysvětluju. Ale kdybych to měl nějakým způsobem jakoby zjednodušit, jak to vlastně funguje, ten Lightning Network, tak je to vlastně o tom, že ty lidi, kteří vyvíjí Bitcoin, si říkali, hele, je potřeba, aby když já si tady koupím pivo u stánku, jsem tu transakci zapisoval do bloku, no úplně to jako potřeba není, protože vlastně ta transakce se šíří tou sítí a 40 až 50 tisíc uzlů to ověřuje, zapisuje a tak dále. To znamená, tam funguje něco jako platební kanál. Já to vysvětlím například, jako když půjdete do hospody, tak když půjdete do hospody a sednete si tam, tak jako výčepní vám dá nějaký lístek, kupete si pivo a dělá vám tam čárky a až prostě skončíte, tak to zaplatíte najednou. To znamená, tam nějaká agregace transakcí, že by se měli platit za každý jedno pivo zvlášť, tak ten výčepák se tam z toho jako zblázní. A tady to funguje stejným stylem. Vy vlastně v Lightningu si otevřete takzvaný platební kanál s nějakou druhou stranou. A vlastně v rámci toho, ten platební kanál je jedna on-chainová transakce, kde si to představte jako takovýto dětský počítadlo, kde byly ty kuličky, jo, a já si přesouvám kuličky na jednu stranu, na zpátek, tam a zpátky a můžu to dělat takhle neomezeně krát za strašně levně a potom do toho blockchainu zapíšu, až ten kanál jakoby uzavřu. To znamená, je tam jedna transakce na otevření kanálu, my dva si mezi sebou otevřeme kanál, vy jste hospodské, já tam chodím k vám na pivo, vyměníme si mezi sebou, ty kuličky si přesouváme tam a naspátek a vlastně ve chvíli, kdy se jeden z nás rozhodne, že ten kanál uzavřeme, tak je to druhá transakce do toho bloku. Takhle jednoduše asi podrobně si mi někde odchyťte nebo v té knížce, bylo by to asi na deal. A je to vlastně jako keby další vrstva na tom Bitcoine a transakce, které se dejú tam, tak sú vlastne anonymné, čo je veľká výhoda a dlho sa nad tým uvažovalo, že ako toto vyrobiť a už to máme a môžeme to používať aj na bežné platby. Je to vlastne presne, jak tady zaznelo, pro bežné platby je to levný, rychlý a relatívne anonymní. To znamená, dělá to vlastne z Bitcoinu prostředek směny. Ešte niečo, čo by si chcel dodať? Studujte Bitcoin, to je já rozhodně nejsem člověk, který by někomu říkal, že všichni to musí vlastně, to určitě ne, když se za mnou přijde někdo a řekne, hele, má smysl ten Bitcoin, já řeknu, nevím, nastuduj si to sám, jo. To, že já tomu věřím, neznamená, že pro tebe to je dobrý, to znamená, já nejsem člověk, který by říkal, všichni si kupte Bitcoin, všichni do toho dejte své peníze. Já říkám, jděte tamhle třeba na stánek Brains, kupte si tam nějakou knihu o Bitcoinu, koukejte na YouTube třeba Bitcoinový kanál, jděte na web proč bitcoin.cz. Sami se sdělejte a sami si zodpovězte, jestli ten Bitcoin pro vás dává smysl, protože jestli si to nastudujete, budete tomu věnovat jeden víkend, když bude pršet a řeknete prostě, že to pro vás nedává smysl, tak je to úplně jako v pohodě a za mě to je mnohem lepší způsob, ať si ty lidi o tom zjistí ty informace a sami se rozhodnou, jestli chtějí nebo nechtějí a když nechtějí, tak je to úplně v pohodě. To je všechno za mě a díky za pozornost.